Zdění hrubé stavby je etapa, na kterou si většina z nás, stavebníků, troufá své pomocí. A pokud se budeme držet pravidel a zásad pro správné zdění, není čeho se obávat. Přesto se nám podařilo ve spolupráci s odborníky najít 5 nejčastějších chyb, ke kterým při stavbě dochází, a společně se teď na ně podíváme. S hledáním 5 nejčastějších chyb při zdění nám pomáhal tým produktových techniků společnosti Wienerberger, který se na stavbách pohybuje každý den. Zjišťovali jsme, s jakými problémy se setkávají nejčastěji, a v následujících minutách vám všech 5 nedostatků postupně ukážeme. Ten, kdo se rozhodne pro dům z cihel, zpravidla již dnes sáhne po cihlách broušených, které se spojí na tenkovrstvé lepidlo či pěnu. Alfou a omegou takto přesného zdění je ovšem založení první řady zdiva do vyrovnávací malty, které se provádí s pomocí nivelačního přístroje a speciální zakládací sady. Založení první řady musí být provedeno s přesností na desetiny milimetru. Založení stavby je poměrně důležitý krok, zejména u cihel, které jsou broušené, protože tam hraje každá odchylka velkou roli, aby stavba běžela bez problémů. Právě proto služba založení stavby nebo pomoci založením stavby je velice atraktivní a hodně objednávána a pomáháme stavebníkům. Stavebníci své pomoci využívají čím dál více, takže vlastně s tou službou pokračujeme v letošním roce. Je pravda, že jsme se bohužel setkali se stavbami, kde to založení stavby neproběhlo profesionálně, a ten výsledek potom byl, že zdivo nebylo přesné a muselo se improvizovat. Doobjednávala se termomalta a ty odchylky v chybném založení se kompenzovaly domaltováním termomalty. Naše firma službu jinak poskytuje na celém území České republiky. Není problém, aby náš technik 5 hodin na stavbě strávil se stavebníkem a zaučil ho a pomohl mu, aby celý šár první byl založen perfektně. Cihlový systém Porotherm je systém, proto to nejsou jenom základní bloky. Existují ještě bloky, které jsou kulené, které jsou koncové. A u těchto bloků je důležité, že vytvářejí vazbu zdiva. To znamená, že ten šár, který navazuje na ten předchozí, tak vytváří překrytí a posun cihel mezi sebou tak, aby staticky ta zeď byla optimální. Když se použijou ty výrobky, ty doplňkové výrobky, ať už je ta rohová nebo ty kulené nesprávně, tak ta vazba může být posunutá, anebo vzniknou různé mezery, které pak musí stavebník improvizovat, musí řešit, řekněme, náhradní řešení, které úplně není systémové. Řezání cihel se na stavbě nejspíš nevyhneme. Pro řezání lze použít ruční pilu na Porotherm, kterou koupíte v každých stavebninách, případně velkou, úhlovou brusku nebo například elektrickou pilu zvanou Alligator. Ve všech případech je nutné místo řezu dostatečně očistit od prachu a dalších nečistot a ideálně navlhčit štětcem a vodou. Velmi často se setkáváme s tím, že zákazníci řeší otázku začištění prořezu nebo prostoru, kde cíla není až do líce, kde jsou mezery. A v tomto případě můžeme doporučit použití purpěny, i když tady je jedna důležitá podmínka. Zákazník by tu purpěnu neměl použít až do líce zdiva, ale měl by tam nechat 2 až 3 cm prostor a ten prostor vyprnit termomaltou. Tak to vznikne podklad pro omítku, která pak nemá žádná rizika vzniku malých prasklin nebo nějakých tepelných pnutí. Takže purpěna ano, ale s touto podmínkou 2 až 3 cm. Někteří starší zedníci použijí termomaltu na vyplnění všech otvorů a purpěnu vůbec nepoužijí, takže obě varianty jsou OK. Aby došlo k správnému provázání vnitřního nenosného a nosného zdiva na obvodové zdi, používají se k napojení speciální nerezové kotvy. V praxi jsou však tyto nerezové kotvy často nahrazovány pozinkovými kotvami, sloužícími pro práci se sádrokartonem. Já považuji za velice důležité říct, že existují originální nerezové kotvy, které splňují všechny požadavky, jak co se týká životnosti, tak i statických parametrů. A zákazníkům nebo stavebníkům své pomoci bych velice doporučil nejít do kompromisu. To napojení příček na obvodový plášť má zásadní vliv na statiku ty příčky a vyplatí se to do budoucna.
Správně má být keramický překlad uložen do 12 mm maltové vrstvy, která zajišťuje statickou pevnost a uložení překladu nad oknem. A musím říct, že ta chyba, která na stavbě se objeví, tak je, že zákazník nebo stavebník použije překlad bez malty, pokládá se na sucho. Zde musím upozornit, že překlad je statický prvek a pokud se nepoužije malta, tak může dojít k fatálnímu dopadu po vodovém zdivu. Takže z mé strany doporučení použít termomaltu, 12 mm sílu, maltový spáry a je to optimálně vyřešeno. To bylo 5 nejčastějších chyb při zdění, setříděných podle toho, jak často se na stavbách objevují. My z dlouhodobých informací víme, že informovaný svépomocný stavebník pracuje v mnohých případech někdy i lépe než kdejaký v uvozovkách zedník. A já věřím, že i s těmito informacemi, které jste dnes mohli slyšet, se vaše stavba podaří úspěšně a ušetříte spoustu peněz. Mějte se pěkně a ať se vám daří.